Tak já bych jenom poprosil nějaký stručný zhodnocení vlastně toho utkání, protože vy jste vlastně měli dvoubrankový vedení a potom jste vlastně přišli, tak jakoby co se tam vlastně stalo. Dobrý večer ještě jednou a no já si myslím, že to jsou ty naše výpadky pětiminutové, co tam míváme každý zápas a ono se to momentu potom otočí na soupeřovou stranu a vlastně když už vedeme, tak bychom si to neměli nechat utéct, jako to se nesmí stávat. Jasně, vy jste vlastně dal gól, jak vlastně berete tu svoji roli při těch přesilovkách, kdy vlastně sloníte před brankáře, máte tam ty šance na to skórování, vlastně to je docela netypický vlastně na obránce. Souhlasím, většinou tam hrajou útočníci, ale trenér mi tam dal před bránu, ať stojím před brankářem a sloním mu. A Viktor k tomu gólu, Viktor to je pan hráč a jako klobouk dolů, jak mi tam našel a už jsem potom jednoduchou práci to doklepnout do prázdné brány. Vy jste přerušil teď vlastně tu svoji prohrání sérii dvouzápasovou. Blíží se playoff, tak jaký jsou výhledy vlastně týmu? Jak to pozbudí, že vlastně jste teď vyhráli, dokázali jste uhrát to prodloužení aspoň na ty dva body? Jaký máte teď ty vyhlídky? Určitě pro nás zlaté dva body. My musíme teďka zase navázat na nějakou vítěznou šňůru, a ať se udržíme se v té desítce a potažmo potom můžeme koukat někde výš, ale pro nás je cíl desítka. Podobně jako u vašeho kolegy z Karlových Varů bych se chtěl zeptat na mimo hokejovou věc, na tu vlastně akci o kapku lepší hokej s těmi oranžovými prvky. Tak co na to říkáte vy konkrétně a třeba i vlastně spoluhráči z kabiny? Já si myslím, že každá taková akce, která může jenom pomoct tady v boji proti rakovině, je super věc. Prostě tady tohle, do toho by se mělo zapojit co nejvíce lidí, co nejvíce sportovců a vlastně všichni lidi by se měli zapojit do takových akcí. Myslím si, že je to super a určitě se mnou celá kabina souhlasí.